Ahoj děti, jsme na straně 29, nadepsané C4 a pokračujeme druhým cvičením. Pojďme se na něj podívat, přečteme si zadání, počítej a spoj. Tak příklad 12 minus 2 minus 3. Pro ty, pro koho by to bylo hodně těžké, tak to uděláme na dopočítadle. 12 minus 2 minus 3. Tak. 12 nastavíme matýskem, jako kdybychom si připravili 12 prázdných koleček, tak tohle to není 12 koleček, ale 12 čtverečků nebo políček. A teďka místo škrtání my zakrýváme. Minus 2 rovná se 10 minus 3 rovná se tady sem se vejde, co? Jo, sedmička. Takže fajn, vrátíme se zpátky a doplňujeme sedmičku. Takže u tohohle toho příkladu jsme spočítali a spojovali. Hele, tady je nějaká nápověda. Kam pak mě to vede? Vede mi to k příkladu 12 minus 5. Proč je to spojeno s tímhletím příkladem? Já se sem vrátím. A je to spojeno s příkladem 12 minus 5. Jo, aha. Tady místo dvojkového a trojkového je to nahrazeno jedním páskem, který je stejně dlouhý. Takže vzniká příklad 12 minus 5 a to se rovná. Hele, výsledek se vůbec neměnil. Rovná se 7. Takže to propojujeme s příklady, které mají stejný výsledek 7. Tak ještě jeden příklad a zkusíme to bez dopočítadla. 12 minus 2 rovná se 10. Minus 5 rovná se 5. A teďka, co má stejný výsledek? Hele, pomůžeme si, když tohle dáme dohromady. Jo, už to víte, takže kamže to spojíme? 12 minus 7. Tak, a výsledek by měl být také 5. Tak já to tady musím přepnout. Tak, dáme si kontrolu. Tyhle ty dvě dvojice příkladu svítí zeleně, takže to je fajn, no ale je tady spousta věcí, které svítilo červeně, protože to není hotovo. Takže prosím, přátelé, přepněte si, nebo přerušte si video, no a dořešte. No až to budete mít hotové, tak si porovnáme řešení. Tak jdeme na to řešení, tak pěkně se na to podíváme. První, to jsme dělali společně, rovná se 7 a propojilo nás to s tímhletím příkladem, výsledek 7. Další příklad. 12, to jsme dělali potom spolu, rovná se 5 a propojilo nás to tady dolů s příkladem, který má stejný výsledek 12 minus 7, rovná se 5. Tak změníme barvičku a počítáme 12 minus 2 rovná se 10, minus 1 rovná se 9. Takže minus tohle dáme dohromady. Ano, 12 minus 3 rovná se 9 další. No a teďka si vezmeme tady. 12 minus 2 rovná se 10, minus 7 rovná se 3. Kam pak nám to za to tady zapomněli udělat čárku, tak uvidíme, třeba to tam dodělají. 12 minus 9 rovná se 3. No a teďka ještě další. 12 minus 1 rovná se 10, minus 4 rovná se 6. A tady 12 minus 5 rovná se 6. Tak, to byl první sloupeček, teďka druhý sloupeček. 12 minus 2 minus 6 rovná se jo, 4 a 12 minus 8 rovná se taky 4. 12 minus 2 rovná se 10 minus 4 rovná se 6. 12 minus 6 jsme dali dohromady, rovná se 6. Tak další příklad. 12 minus 2 minus 2 rovná se 8. 12 minus 4 rovná se 8 a už se blížíme ke konci. A tady chyták, chyták, tady není 12, tady je 11, takže pozor, 11 minus 1 rovná se 10, minus 6 rovná se 4, takže tenhle ten příklad už jsme znali, 11 minus, jo, kdo pak tady dělal minus 2? Hm? Takže takhle, aby jsme to vypočítali. A tady 11 minus 1 minus 2 rovná se 8, 11 minus 3 rovná se 8. Tak, nenechali jste se tady nachytat u těch dvou posledních příkladů? Já si myslím, že ne. Takže fajn, další cvičení je za námi.